Mladíčka a naděje a trenér našeho klubu číslo 7 Lukáš Šťastný. S číslem 11 nastoupí Jaromír Motička. S číslem 15 je připraven Adam Rolínek. Nesmí chybět samozřejmě náš kapitán, který vede naši loď. S číslem 16 Vítězslav Bárta. Číslo 18 oblékne Honza Pluháček. A do základní sestavy nastoupí také s 21 Ivo Kostrůnek. Tím, že jsou střícní a kdesi cosi, tak 8 hráčů nechali doma a samozřejmě takový ty věty bude toho přístupu těch hráčů, mají tam spoustu nových. Někteří nebo nové, ti, co tak nehrávají, budou se tím ukázat, nebudou se tím ukázat. Zase to, my jsme sehraní, my jsme jeden tým, my svědeme za svým cílem a my to dneska kurva zvládneme! Pan Svatopluk Havarec! Trenére, děkujeme za všechny zážitky. Thank you.
Rýk značky Kappa. Tričko s logem FC Kuzín Deník. A další drobnosti. Karle, gratulujeme. 93, Vlastimil Veselý. Pětka. Natáčíš jako nástup nebo co? Yeah!